Lukáši, dneska vítězství 4-0, ale já se zeptám trochu jinak. Víš, kolikátý gol si letos už dal? Asi 11., ale není to přesně, protože těch gólů mohlo být víc. Je to 11 a tím pádem se posuneš teďka do tabulky na čelo. Byl to nějaký tvůj cíl jako vnitřní před sezónou, že chceš střílet tak moc gólů? Určitě ne. Já jsem nikdy nějak moc gólů nedával, takže jsem rád, že se mi podařilo teďka dát tolik gólů, že to pomáhá mužstvu, ale já vím, že těch gólů mohlo být víc. A musím na tom ještě potrénovat pořádně. Dneska tam byla situace, vlastně po té tvojí první brance se mohl v zápětí předat druhou, kdy ti Souček přehrával v podstatě v úvozovkách před prázdnou bránu. Co se tam stalo? Tak Tak v první řadě jsem si hlídal offside, aby se nestalo to, co se stalo v Prostějově, takže jsem si chvilku musel na tu akci počkat. Díval jsem se vlastně, až ten balon bude dávat, a až jsem viděl, jak to vlastně dává, tak jsem to trošku přeběhl a dal mi to trošičku za mě, takže jsem to neměl úplně komfortní a prostě jenom jsem do toho tak plácel, přestřelil jsem, ale měl to být gol určitě. Jak se hodnotí utkání, ve kterém jste vlastně hráli? V podstatě to bylo celou dobu na jednu branku. Těch branek padlo dohromady padly čtyři branky. Tak jak bys to hodnotil? Tak pozitivně. Myslím si, že jsme odvedli dobrou práci dneska a zasloužené vítězství. Ale už je to za náma. Teďka se soustředíme na další domácí zápas, kde prostě chceme předvést to samý a zvítězit.